bych vás chtěla pozvat na Fórum pro kreativní Plzeň. 31. října. Konference je jenom dvakrát za rok. Teď na Plzeň a potom 9. května na Den Evropy. Projekt Evropské hlavní město kultury není jenom o Plzni jako městě, ale o celém plzeňském kraji. Ptejte se, provokujte, kritizujte, potřebujeme slyšet vaše názory. Aby jsme vám mohli říct, jakým způsobem se můžete zapojit do našeho projektu. A na jaře, na Den Evropy, vám dovezu skvělý zahraniční hosty. Takže se na vás těšíme 31. října na Fóru pro kreativní Plzeň.